Wow, tyjo, já se zblázním. Holky, jak se zdobíte se tajné místnostky? Já mám skvělý nápad. Musím malovat stěny mojí oblíbenou zelenou barvičkou. Doufám, že ta barva stačí na všechny. Tak, můžu začít. Jsem si jistá, že mi pokojíček bude moc útulný a krásný. Tak, ještě kousek. A mám to. Jo, to je nádhera, moc se mi to líbí. Oh, tady je práce na celý rok. No to ne. Ještě, že tu mám boxerskou rukavici. Já se s tou barvou teďka rychle poradím. Ani nestačíte mrknout. No, jsem připravena k boji. Do toho, jdeme na to! Na té stěně nezůstane ani jedno bílé místo. Braňce, mám tvrdou ránu. Co to mám za hlučné sousedy? No fajn, taky bych se měla pustit do práce. Ozdobím si pokojíček svými komiksy se superhrdiny. Musím si jenom vybrat hezké stránky a přelepit je na stěnu. To bude něco. Holky mi budou závidět. A tohle krasavce pověsím sem. Wow, to se mi fakt povedlo. Vypadá to dokonce líp, než jsem si myslela. A tyhle kousky vyhodím. Co je to zase za zvuky? Hrůza. Skoro jsem se udusila. Tak, učím vám asi v cajku. Můžu začít. Nejprve dám na stěny svůj oblíbený růžový kožíšek. To je nádhera. Je to krásně měkoučký. Objímám bych ho celou věčnost. To se mi fakt povedlo. Podle mě je to úžasné a neexistuje nic lepšího. Poslední rána a hotovo. Jo, to jsem teda borec. Je to bezva. Hurá holky, starší kulky. Zvládli jste to. Jen vymalovat stěny nestačí, abyste měli perfektní tajnou místnost. Ještě, že mám hřeben. Ten kožíšek se musí trochu upravit. Koukejte, takhle je to mnohem lepší. A tady je moje krabička s ozdobičkama. Tady je toho tolik. Asi začnu s tohle sponkou. A s těch srdíček. Vypadají tak nádherně na mém koberečku. Nádhera. Ale něco tomu chybí. A já už vím co. Dám si sem tyhle hezká světýlka. Nemohla bych se bez nich obejít. A ještě na to můžu pověsit svá přáníčka. A taky rozkočné fotečky. To vypadá fakt krásně. Přesto mám svůj krásný pokojíček. Asi mi ho všichni moc závidíte. Je to jako v pohádce, jsem tak nadšená. Nemůžu věřit, že je toto všechno moje. A jak se pokojíčky zdobí holky? Abych krásně zdobal pokojíček, musím použít šablony. Tak budou všechny obrázky přesné a rovné, úplně bez chyby. No, koukejte. A ještě to netrvá dlouho. Stačí jen použít spray s barvou a obrázek je hotový. A jasně, že bych se nemohla obejít bez svých památečních fotoček. Mám tu fotku, když jsem letěla do vesmíru, nebo fotku, když jsem se seznámila s panem prezidentem. Nebo jak jsem dodělala školu. A udělala svůj první objev v oblasti archeologie. A taky druhý v oblasti nauky. Oh, to je taková nádhera. Jsem na sebe moc hrdá. A čím musím být stěny já? Jasně. Nejprve si pověsím plakát s autogramem mého oblíbeného sportovce. Z tohohle kluka blázním a moc mě motivuje. Neboj, krasavče, na tebe taky nezapomenu. No ne, tak to nepůjde. Hned všechno napravím. No, to je hned jiná věc. Skvělá práce, Jess. Sem se nám pár míčů. A moje skvělá tajná místnost je vyzdobená. A co má sousedka? To je skvělá polička. A ještě mé oblíbené barvičce. Připevním jí sem na viditelné místo. Super. A teď si můžu po celém pokoji vystavit své superhrdiny. Wow, to je fakt pěkný. O tom jsem vždycky snila. Holky, koukejte. Podle mě se nám to zase moc a moc povedlo. Oh, jsem tak po práci unavený. Konečně si můžu zahrát na PlayStationu a válet se na gauči. On usnul, ten teda chrápe. Jo, to je sranda.
Tyjo, tady je tolik skvělých věcí. O, vezmu si knížku a ještě tuhle kytku. Wow, tyjo, tady je teleskop. Ty půjdeš taky se mnou. O, a zelený závěsy by se mi taky hodily. No tak, pojďte ke mně. Jo, hurá, kam je pověsit? O, tady asi budu vypadat moc hezky. Tak. Teď ho natáhnu sem. Bezvadný. Ještě, že mám skvělou girlandu. Bude skvělý prát na tvém pozadí. No a je to. Wow. To je tak útulný. A ještě se sem dám knížečky. Položím se sem na tenhle stoleček vedle kytičky. No kámo, jak se ti líbí můj nový pokoj? Líbí? Chceš si podívat na hvězdy? Hned to bude. Tyjo, to je Jess? O, vidí míč, bude se jim moc hodit. Jdeme, kámo. O, co je to za hluk? Holky, ticho. O, promiňte, už odcházím. Ale vezmu si svou tenhle terč. A limču. Wow, to je skvělý bazén. To je ale štěstí. Jsi jako dělaný do mého modrého pokoje. Tak, nastal čas si trochu zahrát se šipkama. A trefa! Šipky skvěle poslouží jako věžáčky. A také jako polička na limču. Tak, a basketbalový míč si dám sem. A tady budou mé výhry. A taky činky. Ideální. Jsem nějaká unavená, musím se posilnit. Za nás, holky. O, to je parádní krabička. Vezmu si ji do své super místnosti. O, a vás to kamarádi taky nemůžu nechat. Pojďte ke mně. Wow, tyjo. Vidím žlutý joystick. Tak ten musí být můj. My se začíná. Drž banán, kámo. Hurá. Teď máme sem pokoj Pikachu. Buď jako doma, kamaráde. A PlayStation si dám se vedle banánku. Kde bych se u hraní náhodou chtěla najíst nebo napít. Oh, to je krása. Nastal čas na sváču a hraní. Tyjo, to je hustý. Miluju hry. A co si mám vzít já? Brácha nemá v pokoji nic růžovýho. Oh, tablet. A Fanta. Chobotničko. Tak je chceš vzít? Skvělý nápad. Tak, hlavně, aby si ničeho nevšiml. Hurá, jsem genius. Teď si můžu objednat všechno, co chci. Třeba růžovou komoru se zrcadlem. Růžovýho medvídka. No a jasně, že horu kosmetiky. Paráda. Že jsem krásná, co? A teda můj pokoj. Jo, jsem nadšená. Holky, to je tak skvělý. Páni, no teda, to je skvělý. O, ahoj, jak ti líbí naše pokojíčky? Koukej, co tu mám. Ahoj, pojď dál. Koukej. Hej, to je super hra, jako můj pokoj. Líbí? Wow. Wow, mazec, holky. Dej nám like a sleduj náš kanál, ať nic neunikne. A co skvělýho máš pokoji ty? Pověs nám to pod videem. Na viděnou, kamarádi!